Tak tohle jsem já se svojí rodinou na fotografii pořízené roku 1927. Byli jsme silně věřící, chasidé. Můj otec vlastnil malý obchůdek, který provozoval v našem domě. Prodávali v něm všechno možné. Žili jsme v Munkačevu, jak městu říkali Češi, či Munkáči, jak bylo zváno maďarsky. Naše město totiž během 70 let náleželo 5 různým státům. Ovšem v době, kdy jsem vyrůstal, bylo Munkačevo v první řadě židovské. V ulicích jste slýchali jidiš a maďarštinu. Egy fagylaltot kérek. A češtinu. A hebrejštinu. Když jsem byl děcko, každý můj den začínal v chederu, tedy v škole pro zbožné chlapce, už v 6:30 ráno. Zde jsme se modlili a učili do 9:30. Poté, co jsme v chederu skončili, vydali jsme se do naší české školy, kde jsme se nezřídka učili pravý opak toho, co jsme poslouchali ráno. Tady jsem já v mé české třídě. Sedím úplně vpravo ve spodní řadě. Toto byl náš rabín, rabí Chaim Spira. Byl jedním z nejvýznamnějších chasidů a lidé přicházeli ze všech možných koutů, jen aby si poslechli jeho kázání. Zde už je ovšem rabín z Belzu, jak vychází ze své synagogy. Přivrženci těchto dvou rabínů se čas od času poprali. Dnes už je to těžko představitelné, ale věřte mi, že tak to tehdy chodilo. Rabí Spira zemřel v roce 1937. Celé město se tehdy ponořilo do smutku. Dokonce i naši nežidovští sousedé oblékli černé šaty a všude byl slyšet velký nářek. Za války byl můj otec spolu s maminkou deportován do Osvětimi, kde v plynové komoře oba zahynuli. Mým sestrám se však podařilo válku přežít. A co se mě týče, já jsem byl poslán do tábora nucených prací, kde jediná věc, která mě držela při životě a pomohla mi přežít, byly vzpomínky na moji přítelkyni Tildu. Toto jsme mi dva v roce 1943. Když jsem byl na nucených pracích, vtírala se mi na mysl jediná otázka. Vrátí se Tilda z Osvětimi? Tilda se skutečně vrátila a v roce 1946 jsme se vzali. Měli jsme malou civilní svatbu, jelikož po tom všem, co se stalo, jsme náboženské zvyky opustili. Naše dva syny jsme vychovávali k povědomí o judaismu, ale pak přišel život v Sovětském svazu a ten s náboženstvím nešel dohromady. Později, v roce 1991, se ovšem všechno změnilo. Dnes pomáhám při bohoslužbách u nás v synagoze. Můj vnuk žije v Izraeli a můj syn je zaměstnán na židovské obci. A s Tildou jsme navštívili Izrael. Poprvé v životě. Za svůj život jsem poznal, že všechno prochází změnami. A tak, i když je mi 80 let, dopisuji si se svým vnukem přes e-mail. Internetový fanatik se ze mě ale už pravděpodobně nestane.